Ahoj, jmenuji se Vítek Šimek, jsem trenér Avery Dennison a rád bych vám ukázal nově otevřené AD Wrap Center v České republice, konkrétně v Kolíně. Pojďme se na to podívat. Máme tu spoustu panelů, například na těchto dveřích si ukážeme složitost skládání folií do prolisu. Na této kapotě si můžeme například ukázat výhody a funkčnost PP folií. A v této části si ukážeme to složitější lepení. Za mnou jsou zrcátka, máme tu kliky a nárazníky s extrémně hlubokýma prolisama. A tady už nám stojí tréninkové auto, na kterém si můžeme ukázat jak PP folie, color change a nebo digitální tisk. A tady máme teoretickou část, kde si vysvětlíme například základy wrappingu, výroby folií a jejich složení. Takže pokud se tedy rozhodneš začít s wrappingem nebo budeš chtít své dovednosti trošku zdokonalit, budeme se na tebe těšit v AD Wrap Centru.